Energetická bezpečnost České republiky, ceny energií, jejich regulace a ochrana spotřebitele, ale i dlouhodobá regulace a pravidla pro rozšiřování energetických sítí. Tato témata byla motem 4. zasedání International Energy Clubu. V samotném srdci průmyslové moravskoslezské metropole v kongresovém centru v dolní oblasti Vítkovice se setkali hlavní hráči v oblasti energetiky se zástupci Ministerstva průmyslu a obchodu, Energetického regulačního úřadu i dalších významných institucí. My jsme jediný stát, který nesmyslným způsobem dotuje OZ, tedy obnovitelné zdroje. Těch dotací je 2,30. Já nevěřím tomu, že se někdy stane úplně jednotný, stejně fungující evropský trh. Ty elektrárny potřebujeme, aby v případě, že není vítr, ale svítí slunce, aby jsme měli dostačující kapacitu. Protože bohužel ceny elektřiny v České republice jsou vlastně nejvyšší v Evropě a pokud Evropa má nejvyšší ceny na světě, tak ceny elektřiny v České republice jsou vlastně nejvyšší na světě, dá se říct. A to si myslím, že je už na záležitost, protože musíte dát do v zásadě do kalkulací na výhodky, tak nejenom, protože v zásadě nemáte už žádný zisk. Ceny energie jsou ve srovnání s naší konkurencí světovou i evropskou zkrátka špatné. Přijetí novely zákona o podporovaných zdrojích v krátkém čase, ve velmi krátkém čase, ještě předtím, než byla rozpuštěn parlament, tak se to podařilo schválit, prošlo senátem a minulý týden to schválil prezident. Tudíž jsme se dostali do situace, že se nám ta cena za zelenou energii 824 korun snížila na 495 korun. Nicméně ze státního rozpočtu těch zhruba 18 miliard stejně budeme muset zaplatit. Účastníci konference se na závěr jednání shodli na znění výzvy, se kterou se obrátili na Ministerstvo průmyslu a obchodu, Energetický regulační úřad i ostatní významné instituce. Tyto vyzvali k dalšímu tlaku na snížení dotací pro obnovitelné zdroje.